Ahoj, já vás vítám u dalšího dílu ze série víkendových zápasů. Dneska se ve 32. kole série A mezi sebou utkají AS Řím a AC Milan. Pojďme si teda tenhle zápas odehrát a opět tak zjistit, jak by asi tak mohl dopadnout. Vy si můžete jako vždy na mém YouTube kanále v založce komunita tipnout na tenhle zápas, jak dopadne. Do komentářů můžete zkusit napsat přesný výsledek a zároveň se tam můžete podívat, jak ten zápas tipuju já. Přemýšlím, jaké nahodit dresy, aby se to úplně nepletlo. Když dáme tuhle tu kombinaci, tak by to asi mohlo být v pohodě. A jak se tak koukám na sestavy obou týmů, tak si myslím, že by obě dvě mohly takhle zůstat, jak už jsou přednastavené. To je snad poprvé, co vůbec nezasáhnu ani do jedné sestavy. Samozřejmě pro oba dva týmy je to velmi důležitý zápas. Bojují o evropské poháry a především o tu top 4, která samozřejmě zajišťuje účast v příští sezóně v Lize mistrů. Takže v realitě si myslím, že oba dva týmy budou hrát na vítězství a s remízou se nespokojí. Nevím, zda ještě musím opakovat pravidla téhleté série, každopádně v prvním poločase budu hrát za domácí, takže AS Řím, v druhém poločase si ovládání přepnu a budu hrát za hosty, takže AC Milan. Ovládání AC Milan teda v tuhletu chvíli vypínám, no a máme tady úvodní výkop, nastavíme si útočnější formaci, joj, ale tahle ta přihrávka teda nebyla dobrá, okamžitě jsem teda přišel o míč, pojďme si ho teda zkusit vybojovat zpátky. No a hlavně pozor na centry, už je tady. Rui Patricio si naštěstí ten centr stáhl, ale AC Milan hned zahrozil po naší první chybě. Tady mu to hoď. Ty vole, tak kam to hážeš, hochu? Teď on si nabíhá do prostoru. Naštěstí jsme vybojovali, ale to už byla druhá zbytečná ztráta. Šup, narážečka, dávej. Tejmi Abraham, technicky k tyčce. No a je tam. První rychlejší akce, první rychlejší narážečka. Tejmi Abraham dostal ideální míč před brankáře, no a potom jenom jednoduchou, lehkou střelou k tyčce. Překonává golmana a v 6. minutě se tak ujímáme vedení 1-0. Tak toto byla jednoduchá akce, která se nám velmi dobře vydařila. A pojďme v tom pokračovat. A pozor, tady na AC Milan už se opět žene dopředu. Pozor, už je AC Milan ve vápně, tahle ta přihrávka naštěstí nikoho nenašla a balón jsme tak uklidili do bezpečí. Karsdorp. Na Tejmiho to neprošlo, hochu, Dybalu si trefil do kotníku. Abraham. Pellegrini, levá strana volná, počkáme si, až si tam naběhne Spinazzola. Ten míč má, zasekni si a centřík. Pojďte tam někdo. Kurňa, to je ale přímo na brankáře tenhle ten centr. To musí letět líp. Pellegrini. Posuň, Matič. Ochu, ale tady je to strašně úplně přehuštěné. Dybala, zkus levačkou. Ty kokos, no jako, kdyby se to kroutilo víc, tak to tam možná i zapadne. Zkusil jsem prostě už střelu, protože to vápno je strašně přehuštěné. Vůbec se do něho nedá dostat. Tak aspoň ať ohrozíme branku a nakonec se to téměř podařilo. A pozor, AC Milan už se opět žene dopředu. Skvěle Matič, udrž to. Přeneseme na druhou stranu. Výborně, krása, nádhera, Pellegrini u míče. Levá strana si nabíhá, nenabíhá, respektive nabíhá, ale míč jsme tam procpali až teď a do offsideu. Škoda té první zblokované přihrávky, no a tady si prostě nemůžeš počkat, hochu. Opět ale sbíráme balón, Dybala, pojď sám, máš prostor, zkus to pravou, škoda. Neletěla vůbec špatně, máme z toho rožek, tak to zkusíme poslat na Tejmiho, pojď tam do hlavičky. Ty kokos, vyražený balon z brankové čáry. Ještě jednou, pojď, zkus. A per to tam, zblokované. Vybojuj to, ne, ty si necháš dát gajdy. Toto ale v klidu pozbíráme, výborně. A pojď dávej. Dlouhý balon za obranu, hlavička na Tejmiho. Pojď si to, na pravačku, dávej. A je tam. 2-0, Tejmi Abraham dává svůj druhý gol. Podobnou střelou ke stejné tyčce a taktéž to nebyla žádná bomba. Každopádně brankář na tu střelu pořádně neviděl, přebíhal mu tam obránce. No a Tejmi Abraham si připisuje svůj druhý gól, ale bylo tam krásné přenesení hry, výborné sklepnutí balónu hlavou a Tejmi Abraham pak se šancí naložil více než dobře. Blíží se posledních pár minutek z prvního poločasu, bylo by teda zbytečné ještě za AS Řím inkasovat. No, AC Milan ale vybojoval balón, už se žene dopředu, rozehrávka, sklus. A toto, hochu, jak si můžeš nechat dát na blížší tyč gól.
Hochu, to se učí v přípravce, ale že tyčka je tvoje. Jako kdyby to šlo pod víko, tak neřeknu, ale takhle po zemi. Toto je škoda, Brahim to tam propálil jako dobře, ale hochu, golman toto musí mít. Ve 44. minutě tak AC Milan snižuje na 2-1, že by se nám ještě podařil jeden útok za AS Řím. Dej mi Abraham. Zkusil jsem vystřelit, ale bohužel obránce mi míč vypíchl. Končí nám teda první poločas, který AS Řím vyhrává 2-1. Co se statistik týče, tak jsme byli rozhodně aktivnějším týmem než AC Milan. Uvidíme teda, zda v druhém poločase to dokážu za AC Milan otočit. AS Řím teda bude automaticky střídat, do hry jde Wijnaldum. Gini, Wijnaldum. No a stejná taktika, za ACčko nastavujeme útočnější formaci a pojďme se hnát za vyrovnáním a ideálně to skoro ještě otočit. Průnikovka, Rafael Leão, zkus to! A to je gólíček! Tak toto je teda skvělý vstup do druhého poločasu. Po 2 minutách srovnáváme na 2-2 a máme tak teda celý poločas na to, aby jsme rozhodli o vítězi. Tak toto byla ale rychlá, krásná akce. Ideální přihrávka od Brahima, no a Rafael Leão to tam z první skvěle trefil, ale jakože výborně. Ale pozor, AS Řím už se žene dopředu, Pellegrini. Joj, pozor na to! Taktéž skvělá průniková přihrávka, naštěstí. Brankář nám to tam pohlídal. Hochu, toto jsou fauly, ale máme výhodu. Brahim, podrž si. Nemusíme se hnát hned dopředu. Tonali. Benacer. Tady má volno Junior Messias. Zasekni si a zkus. Zblokované. Levá strana hochu volná. No výborně, Tonali. Aspoň tebe to napadlo. A zkusíme centřík. No, Giroud. Kam jdeš, hochu? Ten balon letí za tebe a ty jdeš dopředu. Další střídání v podání AS Řím. Zkusíme to tady nějak rozehrát. Dobré, balon jsme ještě udrželi. Brahim. Pojď si to do vápna, krása. Zasekni si, levačka, bum. Zblokované opět. Rožek zkusíme poslat na Žiruda. Ale ten tam teda balon vůbec netrefil. A teď pojďme honem zpátky, protože Tammy Abraham tady drží balon. A aby se AS Řím nevydal do rychlého protiútoku. No, už je to tady. Přenáší míč na druhou stranu. El Sharawi si pokopává balón. Toto je centr. Skvěle, golman. A teď pojď. Leão. Giroud. Leão skvěle do běhu. Krásně si je přehodil, ale bohužel nevyšlo ti to na 100%. A opět El Sharawi na té pravé straně. Bude centrovat. Golman. Ty vole, tam ne, ale. Dobré. Míč teda máme. Přerušenou hru ke střídání využije teda nejenom AS Řím, ale taktéž my. Pošleme tam trojici nových hráčů v čele se Zlatanem Ibrahimovičem. Tak třeba toho hochu Zlatan rozhodne. Šup, Zlatan, hoď si to, krásně, stále Zlatan. Posuň, výborně, Leão, zasekni. Centřík. Centřík na Zlatana, ten dává nůžky gól. Takhle jsem si to představoval. Výborně, vybojovali jsme. A Zlatan, šup, krása, zasekni si. Dávej. Ještě posuň a zkus. Bum! Tyčka! Golman tuhle střelu vyrazil, bohužel jenom do tyčky. Kurňa, to byla ale dobrá bomba. Tak pojď, centřík a Zlatan. Šup! No jo! Toto je hochu Zlatan Ibrahimovič, jak ho známe. Leão tam poslal skvělý centr. No a Zlatan už si ho našel, hochu. Ve vápně prostě Zlatana neodstavíš. Ve vápně prostě Zlatana neodstavíš a Zlatan zvyšuje na 3-2. Tak toto vypadá teda pro AC Milan zatím velmi dobře. Hlavně neinkasovat okamžitě, to by byla velká škoda, protože jsme se opravdu na to vedení nadřeli. Pozor teď na AS Řím. Výborně, Tomori, a pojďme to vyvést. Šup, Leão, bum. Ty kokos, škoda. Kdyby to šlo o 10 cm blíž k tobě, tak to máš. Tak, Ibra. Dávej, výborně, Leão. Otočka a pojď. Zkus to levou, bum, dorážka z první, bum, tak toto byla naprostá dělovka, kterou vyslal De Ketela, nebo jak se to kruci čte, golman naprosto bez šance, a toto je krásný gólíček. Začal to ale opět Ibrahimovič, ten skvěle posunul balón Leaovi, ten se až jednoduše obtočil okolo Smallinga, dostal se k zakončení, Rui Patricio ten míč jenom vyrazil, no a De Ketela pak jenom přišel, zakončil, odešel. 4-2. Zbývá ještě 5 minutek plus nějaké nastavení, no a tenhle ten zápas už by si AC Milan asi neměl nechat ujít.
Pozor ale tady na tenhle ten dlouhý balon za obranu. Střela z první, ale tu gólman chytá. No ale AS Řím teď docela zahrozil. Ne, že ne. Hernandez. Leo. Zkusíme opět centřík. Tentokrát teda ne na Ibru a tak tež to tak dopadlo. Leo ještě vybojoval. Ještě se snažím procpat ten míč na Ibru. Bohužel ale nepřesně. AS Řím se ještě jednou řítí dopředu. Ale už je tady poslední hvizd zápasu. Tenhle ten zápas vyhrává AC Milan 4-2. AC Milan otočil nepříznivý stav, prohrával 2-0, no a nakonec vítězí 4-2. V tom druhém poločase jsme to za AC Milan odehráli opravdu skvěle. Měli jsme, mám pocit, 6 střel na bránu a dali jsme z toho 3 góly, takže docela produktivita. AS Řím se v druhém poločase neprosadil, byť tam párkrát branku ohrozil. Tak uvidíme, zda takhle zápas dopadne i v realitě. Pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, sledujte mě taktéž na dalších sociálních sítích, jako je Instagram a TikTok. Odkazy máte vždy dole v popisku pod videem, no a budu taktéž moc rád, když se přihlásíte k odběru. Zatím se mějte a čau.